Jan Grus zhruba 70 let působí v oblasti ornitologie. V roce 1975 byl jedním ze zakládajících členů oblastní ornitologické sekce při správě KRNA. Po doktoru Milesovi převzal vedení této sekce, no a jako ornitolog se podílí na řadě výzkumných činností, sčítání ptáků pro atlasy České republiky, pro hnízdní atlas ptáků Krkonoš. Za svůj život vyrobil stovky budek pro drobné pěvce, dravce a sovy, vyrábí hnízda pro jiřičky, dravcům, sovám a jiřičkám se věnuje i při kroužkování a odchytech. Kromě jeho přínosu pro ornitologii je také vlastně významným spolupracovníkem na poli výchovně vzdělávacím. Se správou KRNAP spolupracuje při dni země, vítání ptačího zpěvu, kroužkování na krmítku, kde chytá, kroužkuje a poutavě vypráví dětem i dospělým o ptačí fauně v Krkonoších. No, Jan Hampel, to je takový náš maršovský endemit, je to jeden z posledních kočích vůbec na našem územním pracovišti. Já tady pracuji od 78. roku a v té době on už pracoval s koněm v lese. Pro nás je to velmi důležitý, je to taková nejlepší ekologická práce v lese, co si můžeme vůbec jako myslet, šetrná technologie. A když máte dobrýho kočího, tak ten je k nezaplacení. Práce to samozřejmě není lehká, je to práce fyzicky náročná, dá se říct za každého počasí, chůze a pohyb v nepřístupném terénu. Jo. Péče o ty zvířata taky přináší svý masušice, no, připravit maštal, uklidit. Není to jenom jako když dřevař na motorovou pilu hodí do auta a jde do lesa. Jak už jsem uvedl, práce kočího je nedoceněná, pro přírodu to má velikánský význam a v podstatě je to pro toho Jana Hampla za to jeho celoživotní dílo, za tu práci v lese taková třešnička na dortu, protože se budeme nalhávat, mladí lidi už to nedělají a Honza Hamplu už se nám blíží pomalu věkem 70. Doktora Michala Janoucha jsem poznala na mezinárodním setkání polárníků, které organizoval po 30 let. Byla to velmi významná osobnost. Celý život se zabýval ochranou přírody a klimatu. Byl to významný polárník, několikrát, nesčetněkrát navštívil Antarktidu, kde vedl vědecký tým. Tento vědecký tým zde měřil ultrafilové záření a ozonovou díru. Díky jeho sběru dat získala Česká republika ocenění v programu OSN pro životní prostředí za ochranu ozonové vrstvy. Michal Janouch byl zároveň velmi úzce spjatý s Krkonošemi. Krkonoše miloval, velmi úzce spolupracoval se správou Krkonošského národního parku a dlouhodobě zde měřil meteorologická data na Labské boudě. Byl i členem vědecké rady KRNA. Cenu zprávy KRNA si upřímně zaslouží, jen je mi velmi líto, že už si ji osobně nemůže převzít. Je potěšení a ctí namluvit takovéto laudácio člověku, kterého si velmi vážíte, a já mám to potěšení pohovořit o Karlu Hníkovi. Karel Hník je krkonošský fotograf, krajinář, člověk, který se fotografií zabýval vlastně už od samého svého dětství, protože začal fotit už jako mladý jinoch. Potom fotografii také vystudoval na Lidové konzervatoři profesora Jana Šmoka. Jeho profesionalitu dokresluje i to, že po 13 let byl naším kolegou, fotografem správy Krkonošského národního parku a dvorním fotografem časopisu Krkonoše, a ostatně i díky jeho krásným krajinářským fotografiím, které zdobily mnoho titulních stran, mají tento časopis lidé v tak velké oblibě. Za Karlem stojí celá řada fotografických výstav, které uspořádal, a to jak sám autor, a nebo jako jeden z vystavovatelů. Čtenáři se mohou těšit celou řadou jeho knih. Nicméně Karel Hník se do dějin krkonošské fotografie s
stoprocentně zapíše jako fotograf, který od první poloviny 80. let minulého století dokumentoval život a řemesla krkonošských horáků a důkazem jeho úspěchu a kvality fotografie je i vydaná kniha Bejvávalo na horách, v které si čtenáři mohou prohlédnout to, co naši předkové dělali a jak žili. Nejenom pro tento soubor, který zdokumentoval stará krkonošská řemesla a život zdejších lidí, ale také pro tisíce, ba desetitisíce fotografií v tehdy ještě klasické podobě na svitcích, si Karel za propagaci Krkonoš cenu ředitele správy Národního parku nepochybně zaslouží. Karle, přeju ti do dalších let ještě mnoho sil, zdraví a elánu při tvých cestách po horách a při focení dobré světlo. Pavel Klapuš je především člověk, který má glanc a který ve svém jednání, ve svém chování je vždycky frajerem a je takovým člověkem, který jedná slušně, ale jde za svým cílem. Pavel Klapuš se objevil na svazku měst a obcí Krkonoše někde po roce 2003 a já se přiznám, že jsem si nemyslel, že pro něj svazek bude to téma a v tom jsem se velmi mýlil, protože on byl do té doby ředitelem nebo předsedou představenstva z Kiarálu Špindlerův mlýn a já jsem si říkal, že pro něj svazek města obcí Krkonoše je něco malého, že už to nebude naplňovat jeho ambice a mýlil jsem se. Pavel mezi nás přišel a nastavil tam spoustu nových věcí a to, co je svazek města obcí Krkonoše dodnes, tak je vlastně díky otci zakladateli, jedním z otců zakladatelů byl Pavel Klapuš. Projekty jako Krkonoše, lyžařský běžecký ráj, projekty jako Krkonoše ze sedla kola jsou jeho projekty a oba si myslím, že byly důležité, protože udržované lyžařské běžecké tratě na Krkonoších je něco, co už dneska lyžaři běžci považují za normál a Krkonoše ze sedla kola zase znamenají, že se dá jezdit na kole. My jsme se snažili, aby ti cyklisté jezdili spíš v podhůří a ne v Krkonoších jako takových. A co bych řekl za sebe, a je to jenom můj pocit, co Pavla Klapuše vedlo k tomu, aby postavil na nohy svazek města obcí Krkonoše, je jeho láska k horám a jeho láska k lyžování a myslím si, že toho tady udrželo a my jsme velmi vděční za to, co pro nás udělal. Tak pokud mám charakterizovat Josefa Lichadického neboli Pepu, tak první, co mě napadne, absolutní pohodář. Člověk, který měl vždycky dobrou náladu a který dovedl tu náladu přenést i na okolí. On sám jako lesník měl k horské službě blízko, protože oboje je spojeno s pohybem v terénu, rád lyžoval a my jsme spolu začínali u horské služby v roce 73, takže ta historie jeho členství v horské službě je mě poměrně známá. Vím, že byl nejen skladníkem, ale později se stal vedoucím okrsku. A ten okrsek šéfoval tak, že se snažili zúčastňovat veškeré činnosti, včetně záchranných akcí, takže vím, že když bylo potřeba víc lidí na záchranou akci i třeba v okolí Špindlerova mlýna, tak se Černý důl jako okrsek pod vedením Pepy Nechadického vždycky hlásil, jestli nepotřebujeme lidi, jestli by nepřispěli a jestli by nepomohli při té záchraně. Jinak Pepa z hlediska svého povolání byl taky zodpovědný, pečlivý, měl v rodině zázemí, jeho dvě dcery vzpomínají na to, jak chodili i na Štědrý den krmit zvěř do lesa, do krmítek a vzpomínají na něj jako na tatínka, který v nich zanechal hodně velkou stopu. Mluvit o někom, koho máme rádi a koho si vážíme,
To je snadné jenom zdánlivě, protože mnoho se toho do vyměřeného času nevejde. Ale začnu třeba tím, že kdyby se Věra Ničová narodila, dejme tomu v Anglii, tak je z ní hvězda se vším, co s tím souvisí. Já jsem měla možnost srovnání s pracemi těch, kteří se odborné ilustraci u nás i ve světě věnují a mohu směle říci, že na Věru Ničovou nemá nikdo z nich. Já si nejsem ale jistá, jestli většina lidí ve Vrchlabí vůbec ví, jakou tu máme osobnost. Já neznám nikoho tak obětavého, pečlivého a skromného, jako je paní Věra a zároveň s takovým báječným anglickým humorem. A odborný zájem o horskou flóru začal tuším u nějakého článku a žádostí o několik ilustrací květin. A to by nebyla ale paní Věra, aby si nezačala doplňovat botanické znalosti, sbírat rostliny k malování. No a její náčrtníky se začaly plnit pro lajky naprosto zvláštními, nepochopitelnými detaily, jako je třeba nasazení listů, anebo odchylky nejrůznějších typů jednoho rostlinného druhu. Paní Věra se začala vydávat i do hor za květinami a bylinami, aby věděla, kdy a kde rozkvétají, nebo jsou nejkrásnější. A já vím, že dokonce jednou málem zmrzla někde u Labské boudy, když tam hledala rozkvétající druh jedné vzácné vrby. Ale ona měla štěstí, že na krkonožských i na životních cestách s ní vždycky putoval její obětavý muž. No a činnost pedagogická. Paní Věra je vlastně kantorský úkaz, že umí vyhmátnout talent a rozvíjet ho jedinečnými důmyslnými metodami. Ale že stejnou pozornost věnuje i těm méně nadaným, protože ví, že jim výtvarné umění může obohatit život. Jenže řekla bych, že ta její obrovská skromnost a snahy humanitní a humanitární jsou pro ní někdy příliš náročné. A takový malý příklad, je to už delší čas, byla pozvána k účasti na výstavě odborné ilustrace, tuším v Anglii, což pro ní v té době bylo vlastně nemožné. A tak poslala jako omluvu maličký obrázek horské růže Převislé. A ten nezůstal součástí pošty, ten se zaskvěl v té expozici. Reprodukce může a nemusí být dobrá, ale kdo viděl originály Věry Ničové, tak skutečně úžasné. Ty pérovky, které mi kreslila k herbáři pro časopis Krkonoše, jsou jedinečné a dodnes mi připadá, jako kdyby voněly těmi starými bylináři. A nebo akvarely, ona tím divotvorným štětcem umí vrstvením a stínováním skoro trojrozměrné ilustrace. A navíc v kompozici hra i podzimu, takže květ i plod, když je to potřebí. Tak tedy, paní Věro, co vám přát? Všechno dobré pro vás i pro všechny, které máte ráda. A veliký, krásný ateliér s výhledem někam nahory, ve kterém by vás ještě dlouho těšilo být. Když se v Česku řekne ekologická výchova, tak jméno Hanky a Jirky Kulichových určitě nebude chybět na žádném seznamu, na který si vzpomeneme. A to proto, že právě oni před desítkami let založili jedno z nejstarších a zároveň nejlepších středisek ekologické výchovy v Česku, Sever, který začínal na Rýchorské boudě a dnes funguje v Horní Maršově, Litoměřicích a Hradci Králové. Hanka a Jirka Kulichovi a jimi vedený Sever rozhodně neusnuli ani na Vavřínech, ani na nějakých metodách 90. let, ale v 21. století nabízejí ekologickou výchovu velmi moderní. Byli to i oni, kdo do České republiky přinášejí metody, jako je interpretace místního dědictví, místně zakotvené učení, globální výchova nebo vzdělávání k udržitelnému rozvoji. Já myslím, že na poličce, kde už jim stojí cena ministra životního prostředí nebo cena Josefa Vavrouška, se bude drátovaný Krakonoš od mistra Šlechty, to znamená cena ředitele správy KANAP, výjímat nejenom velmi pěkně, ale také zaslouženě.